Kuřička hadcová je velmi nenápadná trsnatá rostlina, která se vyskytuje pouze na dvou místech na světě. U mladé vožice a na želivce. Nyní se nacházíme v zahradní expozici vodního domu, kde vidíme vybudovanou velkou hadcovou skálu. Tato skála nám slouží jako jedna ze záchranných populací kuřičky hadcové. Jak už napovídá název kuřičky, kuřička hadcová, je to druh, který je vázán na specifickou horninu Hadec, který vidíme zde. Tato hornina je zvláštní tím, že obsahuje vysoký obsah těžkých kovů, takže je pro růst většiny druhů rostlin nevhodná. Zde máme již vypěstované rostlinky kuřičky hadcové, z nichž část bude použita pro posilování populací v přírodě a část bude použita pro záchranné pěstování v soukromých zahradách. V rámci projektu Život pro kuřičku zavedl Botanický ústav a Český svaz ochránců přírody do České republiky zcela nový přístup k ochraně vzácných druhů. Umožňují, aby lidé mohli legálně vlastnit ohrožený druh a pěstovat jej na svých zahrádkách. Chceme ten hadec odhalit. Chceme, aby ta kuřička nebo i ty ostatní druhy se dostaly přímo až k tomu hadci, k tomu podkladu, kde rostou. Těch zásahů je několik. Jedním z těch nejzásadnějších je strhávání drnu, ať už ručně, anebo bagrem. Další způsob je odstraňování stromů a keřů, protože všechny tyto druhy nemají rádi zastínění, takže potřebují světlo. V minulosti zde probíhala pastva, ta ovšem byla zakázána, protože se nacházíme v lese a stejně tak jako všude byla lesní pastva zakázána i tady. Takže ta místa zase začala zarůstat, my jsme se pustili do jejich kosení, ty výsledky jsou velmi dobré. Kromě současných změn na lokalitách vedly v minulosti k úbytku kuřičky hadcové dvě události. První byla výstavba vodní nádrže Želivka v 70. letech a druhou byla výstavba dálnice D1. Oba tyto zásahy drasticky zmenšily plochu, kde se kuřička mohla vyskytovat. Tady máme experiment, kde právě zkoumáme, jestli rostliny z jedné i druhé lokality jsou mezi sebou křížitelné. Je vidět, že kolegyně odstraňují vlastně části květů a poté ručně přenesou pyl z jedné populace na mateřský rostliny z populace druhé. Tobolky se nechají dozrát, seberou se semena a zjistíme, kolik nám takto vypěstované rostlinky vyprodukovaly semínek. Tyto semínka poté se klíčí v této části a vlastně my zjišťujeme, jestli vznikají potomci, kteří jsou schopní růstu, a dále, kteří jsou schopni produkovat další potomky.